Už nějakou písničku. Bez komentáře. Míro. Co? Hej, more, kde se to kolo? Tam nikdo není, ale. Že budeme mít prstínku. Já vlastně se naučím, jo, se naučil ve Vietnamu. David, a sebe nenatočíš, Ne. Co se směješ? Taky, koukej. Řekni nám něco hezkýho. Běž do prdele. Chci nastav. Je dobrý. Ty tam běž do velký stůlek do kasína. Běž